Hlášení místního rozhlasu. Všechny vás zveme na výlov rybníka Josef v Trpišově. Bude to skvělá podívaná za doprovodu hudby. Gilles Burger pro vás připraví rybí polévku, kapří burger, kafe a svařák a tak dál. Také budete mít možnost zakoupit ryby přímo na hrázi. Hlásí, že bude pěkné počasí, tak neváhejte a dorazte. Budeme se na vás těšit. Vaše rybniční hospodářství, Josef Doležal.